Dobrý den, pane doktore, dobrý den, posluchači. Tak jsme se znovu sešli, máme tady advent a já mám otázku, co znamená advent pro lidi? Co znamená advent zejména pro Čechy? To je velmi silná otázka samotného adventu a zasahuje daleko do lidských dějin a zasahuje přímo kořen současného problému, podle mého názoru. Protože advent vlastně vznáší otázku smyslu života jednotlivce a smyslu existence lidstva jako takového. A sice v tomto smyslu. Všichni filozofové, a tím myslím Lao Tse, Zarathustra a indičtí mudrci, všichni věděli, že existuje nějaká sféra mimo, ať už se to jakkoliv různě v různých jazycích a vírách nazývá, kde platí jiné zákony, nebo respektive zákony pro člověka nadřazené a zvířata se těmito zákony neřídí, protože nemají ducha. To jsou zákony ducha. A odpovídali velmi pěkně na otázku, jak má vlastně člověk žít, ale nemohli odpovědět žádný z nich na otázku, odkud přichází člověk, proč existuje a kam jde. Kam to vlastně, až skončí tato zeměkoule, tak kam ti duchové, kteří tady fungovali, existovali, kam zmizeli, nebo jestli zmizí, nebo něco takového. A všichni si toho byli vědomi. A proto se v těch náboženstvích asijských a středního východu všude vyskytuje otázka příchodu živého Boha, nebo vtělení Boha, nebo syna Boha. A Izraelité to měli jako vtělený Bůh nebo Kristus, syn Boha živého přímo. A ten jedině může odpovědět tuto otázku smyslu bytí, protože člověk rozumem na ní nemůže dojít. Když nezná začátek, konec, a tak nemůže určit smysl. Jo, on může určit, velmi krásně určil Lao Tse a Zarathustra a antiční filozofové, jak se má člověk chovat, ale neřekli, proč existuje a kam jde. A proto toužebně očekávali vtěleného Boha, který jim odpoví právě na tuto otázku. A aby se došlo k tomu vtělení, musí lidstvo dosáhnout určitého stupně a lidi určitého stupně vnímání a určitého stupně rozvoje a pak přijde ten, který to oznámí. A to zase má podmínky, že on musí přijít do naprosto, protože je z božské látky, čili není z duchovního, není z dechu božího, ale z božské látky, proto může říkat, co je bylo před počátkem vůbec čehokoliv a člověka a co bude potom. Protože ten, kdo je z obyčejné látky, řekněme duchovní, to na to přijít nemůže z principu. Tak jako nemůže duch pochopit nekonečného Boha, protože sám není nekonečný, jenom je schopen chápat nekonečno, tak a proto ta velká touha, že kam se vtělí ten, ta božská jiskra, neboli přímo Bůh. A došlo k tomu tím, že nejdále nejvyspělejší, nejblíže vnímání Boha byli Izraelité a v Izraelitech byly tři větve, Sadučové, Farizové a Esejští. A u těch ty Esejští byli nejčistší a nejmravnější, proto měli středisko v kumránských jeskyních, že? A proto není náhodou, že přišlo vtělení toho božského ducha právě k ním. A tam přišlo vtělením Ježíše,
Jenže ty lidi byli zvyklí tak jako dneska se ohlížet co jestli nám říká pravdu nebo neříká pravdu, nebo co říká, ale kdo to říká, jaké má tituly, jaké má hodnosti, eventuálně jakou má za sebou armádu. Neboli tam je ten Abdrušinův postřeh, který říkal, zlatý peníz je zlatý v rukou krále i žebráka. Proto pravdu může mít obyčejný člověk i král. A proto přišel a to, co říkal, říká z pramoudrosti a jednoznačně říká potom. Aha. Kolegy stříbro. Potom říká z pramoudrosti, jak to naznačuje Abdrušin, neboli z roviny, z hlediska věčnosti, je to často používal Masaryk, nazírat otázky z hlediska věčnosti. A on říká, zrodili jsme se k tomu, abychom došli a používá toho obratu padlí duchové, oni to jsou, ani se nedá říct, ani padlí duchové, protože vyhnání z ráje jsme odešli jako duchovní jiskry, jako základy prožitím ve hmotnosti, máme poznat Boží vůli, poznáním stvořitelova díla, vlastně skrze něj vidíme, můžeme poznat stvořitele a až dosáhneme určitého stupně toho poznání stvořitele, tak přecházíme do duchovní úrovně stvoření, neboli do věčnosti, lidově se říká nebe a dokonce je tam v sedmé nebe až je věčné a v sedmém nebi jsou anděle a anděle jsou ty, co se s nimi setkáváme. Neboli Ježíš říká, jsme služebníci stvoření a služebníci v tom smyslu, že posloucháme vůli stvořitele neboli zákony, hmotné i nehmotné, a tím, že poznáváme ty zákony, prociťujeme a poznáme stvořitele a procházíme v nejrůznějších situacích tam, kam nás život dovede a v každém okamžiku, každý okamžik je se souhlasem Božím, poněvadž jinak by nikdy nenastal. On nechává celou hru těch všech duchů a všech živých sil, kteří jsou taky jim živeny vyzařováním, nechává, proto má svobodnou vůli, aby se ze své svobodné vůle vycvičil. Čili advent je zrození poznání. Poznání je synonymum světla a tudíž zrození světla v lidském životě. Dává smysl života poslednímu otroku. Poslední otrok dřív ho honili bičem a nemohl nic jiného dělat, než se najíst a pracovat a nádenčí neměl žádný práva a zabili ho a měl jen utrpení. A neměl žádný smysl. Až teprv přišlo učení, nebo respektive poučení Ježíšovo a rázem začala lavina. Právě mezi otroky a těmi malými se začalo šířit jeho poznání nezadržitelně přes veškeré tresty. Protože on říká, jeden každý je u Boha hodnota,
jeden každý, dělá-li správně to, kam je přímo postaven, nemůže přijít o svou odměnu. Jo? Jeden každý, jakou měrou měří, takovou je mu naměřeno, ale lidi si myslí, že lidmi nikdy ne, nýbrž vždycky Bohem. To je jasně řečeno, jakou měrou Bohu měříte, takovou naměří on zpětně vám. A to nejen, když jste vázáni tady v tomto těle, do kterého je každý upoután z nás a ze všech, kteří poslouchají, ale i jak vyjde z toho těla, tak zase se pohybuje v oblastech a zase je vázan a veden určitými zákony a může dělat ty chyby za předpokladu, že nemá snahu je dělat, nedělá je úmyslně. A od toho je právě, to je první náboženství, který uznává, nebo první poselství, každý člověk je chybný, kdyby byl dokonalý, nikdy by se nenarodil. A poznáváním těch chyb a zdokonalením se přibližuje právě té absolutní dokonalosti a přibližování té dokonalosti je smyslem života. Neboli advent je projevení slibu Božího lidstvu, že pošle proroka, respektive nemůže nikoho jiného než kus sám sebe, který mu dokonale objasní od do, že se to zamlžilo a že psaný snese všechno, to už potom je věc daná, ale to se, všechno, co se zamlží, se zase odmlží časem. Protože věčnost zůstává, jak říkal rada Gamaliel, marně budete bojovat i proti Ježíšovi. Jestliže, a jeho učení, jestliže je to od Boha, je to nesmyslný boj, a jestliže to je od lidí, anebo výmysl, zanikne tak, jak zaniklo mnoho jiných proroků. A dnes po 2000 letech jsou stále miliony lidí, kteří sedí a čtou zápisy pamětníků těch, nedokonalé zápisy pamětníků těch, z kterých přímo sálá živá pravda a ten, kdo má srdce a rozum, tu živou pravdu tam vidí a je poučen a nasycen a sytí ho. Čili do dneška jsou evangelia radostné zvěsti o tom, že lidský život má smysl a že má smysl být spravedlivý a hledat Boha. Tak to je, čili ta oslava zejména pro naše předky, protože ty žili v ohromné bídě celý rok a v těžké práci. Já ještě si pamatuju po soukromě hospodaření a jak se nadřeli lidé na venkově od rána do večera, žádná 8-hodinová pracovní doba, 16-hodinová pracovní doba a tak dál. A to, že to nečiní na nic, jim právě dávala víra křesťanská, která jim říkala, ano, teď jste tady dočasně v této situaci, ale není to zbytečné, protože když to správně pochopíte, budete v každém okamžiku správní, tak, a je to tak, naplníte smysl svého života. Já si myslím, takže to je veliké to pro naše předky a pro každého věřícího a pro křesťana je advent symbolem božského daru, daru poznání smyslu života a vyústění života. Protože on říká Ježíš jednoznačně o posmrtném životě,
Tam se ho na to ptají a on tam říká, já jsem Bůh Jakobův, Abrahamův a není přece Bohem mrtvých. K čemu by byl Bohem mrtvých? Sám ústy proroku Bůh říká tady toto. Čili tito duchové existují dále. Ale že jsou v jiné dimenzi, to je věc další a to už je potom rozvinutá debata všech možných pojetí a tak dále, z níž určitě každý má část pravdy. Jak máme slavit Vánoce? Máme slavit Vánoce jako zakončení určitého období, a začátek nového. A říká toto lidové přísloví, to je příchod světla na, že oni spojili a to, já se domnívám, že on se nenarodil na nový, teda na Vánoce v té době. Podle popisovaného počasí a toho všeho ostatního jsem četl nějaký autory, že se narodil v září a tak. A to je naprosto lhostejný, jenže 300 let potom se moudří lidé sešli a říkali, jak nemůžeme teda, tak je to symbolika a je to hra symbolů, čili jestliže přichází světlo, tak je synchronní s příchodem se slunovratem zimním. A proto ti naši předkové říkali na boží narození, den delší, obleší převalení, na nový rok, oslepičí krok, na tři krále, o krok dále a o skok dále a na hromnice o hodinu více. A je to naznačení toho, že vlastně přichází, všechno staré bylo dovršeno, má být vyhodnoceno i oslaveno. Proto se sejde ta rodina, proto je naprosto správná jaksi hodování, odpočinek a to všechno. A aby se s radostí a chutí všichni vrhli do nového roku, protože ten přinese zase úplně něco jiného, protože dvakrát nikdo nestoupí do stejné řeky, jak říkal antický filozof. Čili to je... Vánoce má být radost nad tím, čeho jsme dosáhli. I po všech stránkách, to je od materiálních až po duchovní, že se vždycky, i když i kdo nechce, tak se něco dověděl a poučil během roku. Tak by si to měl uvědomit, tento rok mě přinesl duchovně toto a toto a zajímá mě toto a toto a to bych rád v tom následujícím roce se nějakým způsobem dověděl a postoupil. Čili je to ukončení etapy a začátek naděje. A kdo to neslaví, tu naději, tak upadá do deprese. První dva lidé, kteří prožívali advent, byli Josef a Marie. Na příběhu Josefa a Marie vidíme také další linii, na kterou upozorňujete, jak důležitá je rodina a jak důležitá je čistá láska. Protože Josef byl určitě mezi muži opovrhovaný, protože si vzal v jejich očích padlou ženu a Marie nedokázala vysvětlit, co se jí stalo tehdejším lidem. Ale šli spolu, došli do Betléma a tam překonali všechny strasti a díky tomu, že to překonali, se mohl do jejich čistoty zrodit Ježíšek. Já bych měl námitku. Já si myslím, že Josef byl velmi spravedlivý muž a nesmírně čestný
a Josef otčím a že ho i za takového považovali. A on byl, ona, Marie byla jeho příbuzná, kterou mu svěřili, byla sirotek. A v podstatě byl šokován, když přišla a řekla mu, že je těhotná. To, proto se rozběhl do té pouště a chtěl zemřít, protože obrovská pohana a protože on cítil a přísně dodržoval židovské zákony a o tom nepochybuju. A anděl mu řekl o tom, to, co to si přečtou všichni v Biblii. A on se vrátil a přemýšlel v rámci židovských zákonů, jak to udělat, aby to nebylo, aby Marie nepadla v jakékoliv opovržení a on s ní. A tudíž bylo přípustné podle židovských zákonů, že on si ji mohl vzít za manželku. Takže on si ji vzal za manželku pak už bylo samozřejmě, když byla legitimní manželkou, se stala a ona souhlasila a tak dále, tak bylo legitimní, že bude mít potomka. A nebo kvůli tomu se vlastně ženili a vdávali, nikoliv kvůli sexu. A tak jenže vznikl problém. Nazaret byl stejná vesnice a drbárna jako kdekoliv dneska, čili by vypočítávali, že vlastně by Josef, ač vlastně měl styk sexuální, protože jinak tomu nerozuměli, před svatbou, až by se dítě narodilo, vypočítají 9 měsíců. A to by vrhlo na Josefa i na Marii špatné světlo. Proto, aby se to jaksi zamlžilo, se rozhodl, když se přiblížil porod, vydat na cestu, ač těhotné nikam necestovali, vydal na cestu z Nazareta do Betléma a jak se narodil v Betlémě syn Ježíš, tak jakmile to bylo možné, odešel do Egypta. Čímž nebylo možné vypočítávat jakékoliv měsíce a cokoliv. A čím projevil Josef mimořádný charakter tím, že na záchranu cti Marie obětoval všechno tady toto, že musel opustit jako tesař a tak dále své živobytí a vydat se někam na cesty jako poutník s manželkou. A vrátili se nazpátek až po nějaké době, kdy nebylo možné určit stáří dítěte. A protože to bylo nutné vysvětlit, tak se to vysvětlilo tím, že bylo sčítání lidu, které dodnes ateističtí ti prokazují, že žádné nebylo. A dokazují, že teda jako to jedna věc. A druhá věc, že jaksi, když to proroci oprávněně z kumránské jeskyně
zjistili, a to byli, to je zase tři králové. Tři králové nebyli žádní tři králové, jak se prezentuje, nebo to se pro lid dává jako obraz. Nýbrž tři nejvyšší představení, duchovní představení esejských z kumránských jeskyní, který se přišli podívat podle zjevení, jestli narozené dítě má vyzařování, které očekávali. A zjistili, že ano. A vrátili se nazpátek a tam to zase se roznesli. A tam měl ten Herodes své špicly, jako všude, jako dneska jsou všude, tak to vždycky lidi byli stejní, takže tehdy jako dnes. A naopak, a ti mu donesli, že nejvyšší mudrcové zjistili, že se tam narodil syn jako vládce Judeje a budoucí. A samozřejmě Herodes šel a řekl, no tak to tedy ne. A najal ty, jaksi ty vrahy, který v tom, jak je starý, kdy se narodil, povraždili tak starý děti v tom rozmezí, co si myslel, že by mezi nimi mohl být. A v tom to napojuje na to, proč ten Josef odešel do toho Egypta. Včas mu řekl anděl, seber matku a odejdi, protože přišli ti a zabili všechny ty přibližně mužského pohlaví, kdo by přicházel do úvahy z Herodosovy nenávisti. A tak je to uděláno na základě pravdivých ideí a sil, je to uděláno jako vánoční legenda pro lid pochopitelná. To znamená, tehdejší lidé neměli žádný vzdělání, ani neuměli číst, ani psát, ale museli jaksi dostat nějaké vysvětlení, nějaký obraz. A ten obraz je tři králové a mudrci od východu a tak to prozradili. Ani tehdy se nemohli králové pohybovat volně. Kdyby se pohybovali volně, tak by je první vládce místního toho zamordoval a okradl. Vezměme to tak, jak to ta legenda říká, a jenom s tím, že ty námitky takových různých archeologů a bádalíků jsou proto, že chtějí něco namítat a nehledají skryté vysvětlení skrytých dějů, které jsou mimo, to je zrovna tak jako dnes. Všechno, co vypadá jako, bývá jinak. O tom v těch čtyřech válkách jsem se pokusil mluvit, jak to zákulisí je jiné, než ve skutečnosti to vypadá, anebo se to předkládá, nebo se to vyučuje jako dějepis. A proto nebuďme sklíčeni a klidně můžeme slavit ty Vánoce takovým způsobem s tím, že moudrý ví a vidí i zatím ty děje skutečné a ta jeho moudrost vychází z vyzařování toho skutečného tak, jak toho skutečného dítěte Ježíše a jeho života a jeho poselství. Říkáte, anděl Josefovi poradil, Marii sdělili, co se bude dít. Mám já dneska, když bych potřeboval radu pro sebe, sedět na zadku a čekat, až mi přijde poradit anděl? Nebo jak poznám já, že kráčím životem správně? Jak to mám, pane doktore, dělat? No,
Tak to je podle mě velmi jasné. Já jsem se tím řídil, svědomí je jasný ukazatel, jenže nastávají situace občas, kdy svědomí, rozum, znalosti a okolnosti nedovolují tomu dotyčnému poznat nikoli v budoucnost, ale nebezpečí hrozící. A v takovém okamžiku přichází ten anděl a velmi často přichází to varování přes sny a velmi často přichází přes, řeklo by se, proroky nebo částečně jasnovidné lidi. A tudíž naslouchejme, je třeba naslouchat těm lidem kolem nás a občas tam já zaslechnu něco, co vlastně je vzkazováno mně. A to vzkazuje ten doprovodný. A teprve v rozhodujících okamžicích, kdy to nejsme schopni vyhodnotit, poněvadž anděl není náš služebník, aby nám říkal tohle nebo ono, ale v určitých okamžicích, kdy vyhodnotí, že to nejsme schopni my tu situaci řešit, tak nám pomůže, a to buď ve snu, anebo přímo jako anděl. Je to zajímavé, kdysi psychologové psali známou poučku, že ten, kdo vidí ufouny, tak je poloviční blázen, a ten, kdo vidí anděla, je úplnej blázen. Tak já se musím přiznat, že já jsem před těmi 40 lety sice jenom jednou toho anděla přímo viděl. A takže jsem úplnej blázen, a jako tak je třeba to brát pro ty jako namítající. Já proti tomu nic nenamítám, když věda říká, že kdo viděl anděla, je úplný blázen. To, co mě překvapilo, musím říct, protože já jsem v té době, nemůžu říct, že bych byl nějak silně věřící, nebo že vůbec bych věřil, jestli anděly existují nebo neexistují. Co mě překvapilo, tak na tom, respektive šoklo při mimotělním zážitku, tak jeho velikost, já jsem byl strašně malej a ten anděl byl veliký. Řekl bych v poměru k postavě 30 metrů. Jo? Člověk a 30 metrů. A to je první věc, která jako, z které jsem byl štajf. A druhá věc je, andělsky krásná tvář je naprosto přesné. Nikdy v životě jsem neviděl tak krásný obličej a krásnou tvář, jako měl ten anděl. To je faktum. Jo? Tak já si myslím, že toho anděla muselo vidět víc lidí, protože jinak by ten pojem andělsky krásná tvář vůbec nevznikl. Jo? I ta velikost toho, já si myslím, že to je velikost, tam se promítne rozum, předělá velikost ducha do poměru vnímaného. A proto řeknu tu legraci, ty seš vůl jak anděl, myšleno velkej. A to mě vždycky vrtalo hlavou, proč by jako takto. A tam je skutečně skryto, že anděle jsou daleko silnější a větší duchové než my. Proto ta komunikace je jaksi nemožná, nemožná, velmi omezeně a tak dál. Čili Josef byl v té situaci s Marií, kdy mu hrozilo to nebezpečí, které nemohl odhadnout, tak v takovém případě dochází k tomu, že ten anděl
mu řekne, tak jak mu řekl na té poušti, kde chtěl zahynout smutkem a žalem a žízní, všechno je jinak a je to takto, tak mu řekl, seber matku s dítětem a odejdi do Egypta hned. A neptej se. Tak to je v té legendě. Dnešní náctiletí lidé se ještě netrápí otázkami, jestli kráčí životem správně. Většinou se jim to zjednodušuje na hledání lásky, když to takhle řeknu. Co to vlastně je, to hledání lásky? Není to dneska zkreslené médií? No, ano, je to tušení rozhodujícího a klíčového významu lásky pro člověka, jak v těle, tak v duchu. A proto každý ji hledá. A temní duchové, které vedení satanem, kteří nás mají mást, jí převedli tu lásku, jí proměnili do sexuality a řekněme do, to je to poslední v manželství, tak jak je přikázáno, nejprve musí mít milovat toho dotyčného v duchu, potom musí v duši a pak teprve až v těle, to je boží zákon. A proto celá kultura a pakultura je postavena na to, aby u mladých lidí rozvrátili a řekli, to všechno jsou výmysly, lásku v těle neboli sexualitu, a protože ta je spojená s půdem a s rozkoší, tak jak lásku k jídlu, tak prostě to je to štěstí, to je ta láska. Neboli místo duchovní lásky dávají, řekněme, kladné požitky těla, které nejsou jako sami o sobě závadné, protože jsou k tomu, aby vyvažovali záporné nedostatky, záporné požitky těla. Jak říká Buddha, život je strastný od narození až do smrti. A aby to Bůh ulehčil, tak oproti strastem dává protiklad slasti. A současně je to ta nástraha místo hledání smyslu života a toho nadčasovosti, podstrčíme zejména náctiletým, který nemají žádné životní zkušenosti v tomto životě a jsou rozumově dusáni, vychovávání, všechno je rozumné a všechno, co není rozumné, jako neexistuje a nesmí existovat. To je ta převaha rozumu, neboli hmoty, neboli těla a vládcem těla a rozumu je Satan nebo Ahriman, jak mu říkají, vládce hmoty, který vtiskuje zákony hmoty, svádí tím lidi, že zákony hmoty přenáší do zákonů duchovních. Tak to není. A to je právě první je Ježíš Kristus, který to otočil, že prvotní jsou zákony duchovní a prvotní a bez ohledu na strasti těla, a to je zase otázka ukřižování a jeho života. Jak vyslavíte, pane doktore, Vánoce? Zdobíte stromeček? Takhle v mládí to bylo vždycky a s velkou radostí se podílím na radosti malých dětí u stromečku a proč ne, stromeček s tím jako, ale já slavím Vánoce vždycky přenesením se do prvotní, do oslava je přenesení se do Betléma a do radosti a poděkování za narození Ježíše Krista. A to v ostatní, to je podle toho, v kterém jsme údolí.
tady v tomto údolí se to slaví tak. A jak by mohli slavit jaksi ze stromečkem Vánoce na Sahaře, když tam žádný stromečky nejsou? A což teprv Eskimáci? Čili to místní slavení je vlastně, jsou místní zvyky, které se mají dodržovat, respektovat, které poskytují radost a jsou součástí té radosti těla, která vyvažuje ty strasti. Čili netřeba se odříkat, ale netřeba se ani zběsile hnát za radostmi a ani se netřeba říct, že toto je jako nemá nic společného s narozením Krista a evangeliem. To je prostě místní zvyk. A místní zvyk zapadá do toho kola a zapadá, má se vzít tak, že existuje to spojení duchovního a tělesného. A já si myslím, dokonce když vzpomínám na Vánoce za mého mládí, to bylo za války, a tak, že to byla vždycky Vánoce, to jsme se těšili celý rok. A úžasná nádhera a ohromná pohoda v duši. A pamatuju prostě na Vánoce ještě v době v Nezamyslících na Šumavě, kdy tam nebyla elektřina ve 44. roce. A byly petrolejky a pak se šlo na takzvanou půlnoční. To je vlastně zrození toho světla, zrození slunce a narození Ježíše Krista. A v křupavým sněhem, do dneška si pamatuju ten křupavý sníh, a celý kostel byl rozsvícený jen svíčkama. A ta atmosféra byla absolutně nejsilnější, co si pamatuju o Vánocích. Tehdy za války v tom 44. roce bez elektřiny tady toto bylo. To byla síla, protože ty naprosto plný kostel, všichni kompletně věřili přesně té legendě, to bylo předložená pravda, čímž se vytvořila ta pozitivní atmosféra a radost. A když se rozcházeli, tak ta úžasná úleva a přišli jsme jako domů a babička udělala nejlepšího kapra na černo, co jsem v životě, ona to uměla nejlíp, po ní matka a po ní hůř ještě sestra. A teď už to nikdo neumí. Čili kapra na černo, to prostě absolutně nezapomenutelný pro mě jako pro člověka. A myslím si, že ta atmosféra se přenášela samozřejmě do všech lidí a pak byla uměle výchovou ateistickou a všelijakých rozumářů, těch bádalíků, co bádali, jestli tehdy nebo onehdy bylo to anebo ono a stále o tom píší, anebo všelijaké jako vědecké spisy byla rozlomena. Tehdy prostě to byly ty Vánoce s největší atmosférou a samozřejmě v rodině a samozřejmě v harmonické rodině. A v rodině rodičů i prarodičů. Za redakci Agape Brno bych rád poděkoval a popřál všem divákům krásné Vánoce a pěkný nový rok. Ještě bych rád pokračoval vyňatými dotazy, které se ocitly pod videí. Zároveň bych rád řekl všem, ať klidně pod videa dávají své dotazy, protože ty zajímavé budeme dále odpovídat. První dotaz nám položil pan Stanislav. Co se týče harmonického manželství, měl bych malou poznámku. Vidím to tak, že když se inkarnujeme do nového těla, setkáváme se s osobami,
s kterými máme nedořešené vztahy z minulých inkarnací, a to velice často bývají naši manželští partneři. Proto si myslím, že v současnosti je tak málo harmonických manželství. O harmonii se musíme trvale snažit. On má úplnou pravdu. Většinou se v rodinách setkáváme znovu s těmi, s kterými jsme se setkali v minulosti. Jestli přímo s nima máme, to je otázka, to já se neodvažuji odpovídat, ale právě tam je základní pravda v tom, přátelé si volíme my, rodinné příslušníky a příbuzné nám dává Bůh. Čili je to k tomu, že máme povinnost k ním právě v duchu zdokonalování duchovních přístupů a názorů se to naučit bez ohledu na to, jestli v minulém životě byl v té rodině tak anebo onak, tak my musíme, bychom měli to, co je dáno do rodiny, řešit i ty duše, třeba řekněme pomalejší ve vývoji, se zřetelem na to, že nám je do té rodiny přidělil Bůh. A přidělil nám je proto, abychom byli příkladem, pomocí a vlastně tím oslabili. A tím není vyloučeno to, co on říká, že a jsem přesvědčen, že v novém případě tomu je, někdy to tak být nemusí přesně, protože ono to není všechno jako v počítači, jako pravidlo. Jo? Výjimky potvrzují pravidlo, takže to prostě tak to je. Z důvodu, který my neznáme, který je nad námi, je nám poslán někdo do rodiny a tudíž to musíme akceptovat a vzít. On je takto a takto a my jsme povinni se k němu chovat tak, abychom obstáli ve svém chování před Bohem. K němu. Violet přichází s krátkým názorem, že umírající duše ateistů jsou nenávratně zničené, protože se odmítají podílet na božím stvoření. Kde pak? To jako takovej, to jedině člověk může někoho zavrhovat, nebo ty umírající duše ateistů. Já jsem v tom stavu jednom mimotělním zážitku měl zážitek toho studeného pekla. To je studené peklo, spočívá v tom, že oni celý život si sugerovali, že žádný Bůh není, po smrti nic není, žádná spravedlnost není, tak jak vyjdou z těla, tak se octnou v té prázdnotě. A žádný Bůh není, nic není, existují a kolem je nic. A jen proto, a teď bych vzpomněl toho Kožíška, a znám i další, kdy prostě, aby se, je to studené peklo takzvané, je v tom, aby intenzivně hledal příčinu a příčinu, proč to tak je. A jak říká, když zmiňuji toho Kožíška, tak on byl velmi čestný člověk, byl vyhozený v 68. roce, velký komunista a ateista a vyhozený z funkce a začal pít a tak dalece, až se dostával do derilia tremens, manželka ho poslala do blázince a zavřeli ho blázinci a do proti těžký vězně za tu mříž. Ne vězně, ale těžce postižené. A on mě říkal, strašné zoufalství a ze všech stran příšery na něj letěly.
A všechno možné dělal a všechny možné léky mu dávali a já něco všechno a nic nepomáhalo a trvalo to nějakou dobu a v noci třásl tou tří, nakonec on jako ateista třásl tou mříží a říkal: Ježíši Kriste, pomoz mi, Ježíš, celou noc. A v jednom okamžiku ho uviděl a v jednom okamžiku příšery zmizely a od toho okamžiku byl Kožíšek uzdraven a disponovaný, že viděl do toho neviditelného a dovedl to nakreslit jako malíř. A proto říkal, může mi říkat, kdo chce, co chce, Ježíš Kristus a ostatní je všecko blábol. A to ať vykládají těm jiným, těm hloupějším, ty jejich názory a vědecky podložené statě. Tak já jsem to úmyslně dal, protože k tomu adventu toto je originál, co jsem od něj slyšel. Ve stati o zdravém úsudku nám říká Pierre, že myslí, že se mýlíte. A zároveň dodává, kéž byste měl pravdu, pane doktore Staňku, s tím zdravým úsudkem. Dnes a denně se přesvědčuji, že lidé bezmezně věří všemu, co jim předkládáno a dokonce se i porvou. To bejvávalo, že malý český člověk měl selský rozum, četl mezi řádky a hlavně uměl pracovat s informacemi. Dnes už to bohužel neplatí. Ztratil morálku, cit, a díky zlikvidovanému školství a dlouhodobé propagandě lží a hlouposti většina lidí zcela ztratila zdravý úsudek, paměť a schopnost a vůbec vůli porovnávat, pokud to nevede k zisku a to bude kámen úrazu a pád českého národa. Uvidíte. Dál pokračuje, že český národ se rozplyne i se všemi ochrannými duchy a nezůstane po něm ani památky. Nemá nerozbitné a tvrdé duchovní jádro. Lidé tohoto národa si nyní nezaslouží samovládu, ničeho si neváží, neumí si sami vládnout a neustále po celé věky do nás někdo vandruje, rozeštvává a terorizuje. Škoda našeho krásného a bohatého jazyka, škoda všech obětí, snah a výdobytků pro tuto zemi a potomky. Vše přišlo vniveč. Jestliže se mýlím, jsem šťastný člověk. No, on na to přijde, že je šťastný člověk, protože tak to vůbec není. Nesuďte a nebudete souzeni. On se stýká s takovými lidmi, jaké popisuje. Hledí na jejich povrch a nemá intuici a nemá schopnosti pohlédnout dovnitř. U nás jsme zvyklí jak si hrát pro toho, kdo momentálně tady vládne. Čili ta masa se to rychle naučí a některým to bohužel vleze i do těla, že si myslí, že to hraní, že jako nic jiného než hraní nemá smysl. Já se naopak stýkám s lidma, a to i s obyčejnýma, kteří jsou naprosto v tom duchu pevní, naprosto ví své a kdyby to tak nebylo, nebyly by ty stále útoky na ty Čechy a Češi by neustále jaksi nebyli nehodným dítětem úžasné vědy Evropské unie a předtím těch všech říší. A bude to tak i do budoucnosti, protože ta pravda a intuice pochází z určitých, za prvé dědičných dispozic a za druhé, které jsou věčné, a z určitých místních, které úmyslně nebudu jmenovat, zářičů, které činí z českých zemí, speciálně z Čech, srdce Evropy a které kdokoliv sem přijde, proto je Češi střed Evropy, kdo jí vládne, tak se tady usazují neustále různí cizinci
a přesto rychle naberou české vědomí. A řeknu nějaké dobře viditelné. První z nich byl Masaryk. Otec byl František Josef, matka ta moravská Němka on sám vystudoval filozofii, procházel v životě, stačí si přečíst jeho životopis, profesorem byl v Budapešti, v Drážďanech a nikde se necítil dobře, až přišel do Prahy, tak zjistil najednou mezi těma, co tam on popisuje, že tady jsem doma a píše v té české otázce, Čechem se stává člověk zrozením nebo volbou. On se stal Čechem volbou. To znamená, duch českého národa a duch země ho přetočil lhostejno, jaké genetické základy měl. A toho ducha registrují, kdokoliv přijde do Prahy. Kdo přijde do Prahy, tak cítí ten duch. Kdo přijde vůbec do Čech, tak cítí ducha a cítí ducha i těch úplně obyčejných lidí. Já mám naprosto jiný názor než ten dotyčný a neberu mu ho. Naopak všechny ostatní národy upadnou do většího rozkladu a my se udržíme. A nebude to vidět, protože to nesmí být vidět, protože satanisty přitahuje to, co je viditelné. Jo? To vidíte třeba, jak satanisty sprejery přitahuje Karlův most. Satanisty přitahují všichni velikáni našich dějin, snaží se je znemožnit, odstranit, něco si vymyslet a prostě znehodnotit. Právě proto, že v nich je zlo a to zlo čtí a snaží se najít něco. Jako když já se dívám na svoje vlastní záznamy, tak bych nad sebou plakal, protože tady v tom, co říkám, je spousta chyb všeho druhu, přeřeknutí a tak dál. Ale vím, že ti, kteří to poslouchají velmi dobře a mají toho ducha, tak si velmi dobře pochopí, co jsem chtěl říct. A má to ten účinek. Jinak by to nemělo smysl, protože já nejsem slovesně vzdělán, celý život jsem se živil prací a teď mám mluvit a celý život jsem se živil úplně něčím jiným než náboženství, filozofie a td. Čili ne jako studovaný, a kdybych to studoval, tak bych se nechal zhypnotizovat a zblbnout těmi bádalíky, který píšou ty takzvaně učený spisy a dělají na tom doktoráty ze sociálních věd. A psal bych v tom duchu těch sociálních věd a to je v duchu padlého ducha. A protože jsem to nestudoval, tak jsem to studoval z přírody a říkám to jadrně, přímočaře, nedokonale. Omlouvám se za tu nedokonalost ve vyjadřování. Vypadá to, že lidé, kteří žijí v zahraničí, se sami mírně odřízli od působení ducha českého národa. Věra přitakává Pierovi, taky si to myslím. Člověk by nad tím českým patolízalstvím brečel. Českému národu chybí hrdost a sebedůvěra. Žiju na Novém Zélandě, a mohu porovnat. My Češi jsme všestranní, tvořiví a schopní. Jenom si pořád myslíme, že na západě je všechno lepší. Jsme tudíž obětí západní propagandy, která je extrémně dobře vypracovaná. Kdy si Češi konečně uvědomí, že od konce druhé světové války bylo několik dalších ekonomických mnichovů. Potřebujeme několik dalších doktorů Staňků a druhou vlnu národního obrození.
říká Věra, které se samozřejmě i omlouvám, protože ona je ta, která je spojená s duchem českého národa, i když je daleko. Já myslím, že není spojená, ale že byla jim vychovaná a byla jim ovlivněná a od toho má to nadání, o kterém říká a které pozoruje i u ostatních Čechů. Jenže si neuvědomila jednu věc, že žije na Novém Zélandě a řekněte mi, kdo v minulosti přepadal Nový Zéland a vnášel tam svoje ideje, to až v současné době se je snaží předělat a mají potíže, kdežto všichni si byli dobře, všichni mocenští hráči v Evropě si byli vědomi toho, že české země jsou srdce Evropy, jsou magické srdce Evropy, ještě to zasílil Karel IV., a Bismarck to řekl přímo otevřeně ve svých výrocích, kdo je pánem Čech, je pánem Evropy. Ovšem, on to myslel v tom smyslu samozřejmě vojenském. Proto velmi usiloval o to, aby české země si přivtělili do pod Německo, do svaté říše římské národa německého. Ale to je myšleno duchovně a magicky. A duchovně a magicky není silou, protože kdybychom byli, nebylo nás 10 milionů, ale 100 milionů nebo 200 milionů, tak by to bylo zcela jinak, ale právě proto jsme malí, aby přetrvávalo to duchovní, ten duchovní náboj a nenechali jsme se zblbnout kořistí nebo nějakýma hospodářskýma přednostma. Čili je to, on má pravdu, podle mě má opravdu pravdu ten Bismarck, až se bude v Evropské unii vládnout v duchu jejího srdce, to jest České republiky, tak jak to dělal Karel IV., tak nastane teprve v Evropě klid. Protože všimněte si, Karel IV. Byl právě osvícená osobnost s mimotělními zážitky a to poznal skutečný otec vlasti a udělal k tomu příslušná opatření. A za doby Karla IV. Se nejvíc rozrostla územně římská říše bez jediné války. On byl jediný císař, který nevedl žádné války a nejvíc rozšířil římskou říši. A za něj byl poklid a bez války. Čili ne, že kdežto Němci, když se chopí organizování Evropy, neumí zacházet s ostatními národy, přezírají je, neovládají sami sebe a proto, dokud bude v Evropské unii jaksi německý vliv převládat, tak se zákonitě musí rozpadnout. Až převládne duch té tolerance a duch hledání pravdy, tak jak ji hledal ten Karel IV., a tak v Evropě, a tak se bez jakékoliv války začne Evropa, Evropská unie, evropský národy slaďovat, vycházet spolu za dobrém, spolupracovat a tehdy bude to dobré a tehdy se ukáže, že v podstatě ten, kdo projde Čechama, získává ne rozum, ale intuici. A uvedu, mohl bych jich uvést více, ale uvedu dva. Einstein byl několik roků v Praze, studoval a v Tesla taky. A tak, jak na tom Novém Zélandě. Čím získá
pobytem tady, a pobytem ne, že duchové by mohli, duchové jsou od toho, že jsou vibrují ve věčnosti a jsou tady zakotveni od toho, co podle toho, co jsem já poznal od doby Cyrila a Metoděje. A 100 těch zhrzených proroků, co jste ho četl, se odejde a to a oni budou stále. Čili ta ohebnost je taktikou té nutnosti toho v té situaci, kdy ty mocní usilují tady se uchopit moc, toho času třeba biologickými prostředky, i na tom vyhoří, protože duch je silnější než hmota a dostane se každému, kdo právě v této těžké době požádá o duchovní posilu, tak se mu ji dostane a překoná všechno. A bez ohledu na to, jestli se ohne nebo neohne, protože v současné době ve světě vládne síla, bezohlednost a satan a cítí tato vládnoucí síla, jak ji rychle se blíží konec. Bude velký zlom. V tom velkém zlomu se ukáže co a jak. Ve velkém zlomu takzvané pravdy zmizí, to je nejlépe si přečíst noviny od roku 89, ještě lépe, nejlépe je přečíst si noviny od roku 14, 18, 28, 38, 48, 58, 89, 2008 a do teďka sadu novin, jak tam je plno těch pravd a kde jsou všechny ty pravdy a kde jsou ti jejich pisatelé. Strašně graduovaní. Tehdy vysoce hodnocení a metálama ověšení znalci společenských problémů jsou všichni dneska k smíchu. Ale jedna věc přetrvává. Ta pravda s velkým P a to, tu pravdu s velkým P já cítím u právě lidí a u malých lidí, že po ní silně touží. A že nakonec pravda vítězí, jak to říkal ten Masaryk. Magnus k tomu dodává zajímavý příspěvek o selském rozumu. Jeho názor je, že selský rozum vznikl z materiální chudoby, a tak člověk dvakrát přemýšlel, než něco udělal tak, aby to bylo vhodné pro všechny strany a aby na tom netratil, po případě si to vyrobil sám. Selský rozum vznikl u sedláků a sedlák musí vyvažovat všechny stránky. Neboli selský rozum je jinak řečeno hledání harmonie neboli vyváženosti v posuzování věcí. Každá věc má mnoho stránek pohledů. Čili řekl bych ze selského rozumu, můj děda sedlák věděl, že nemá hnoje na to, na všechny pole, kravský hnůj a všechno, co se tam dávalo. Ale tak musel přemýšlet, jak by dosáhl nejlepšího výnosu. Za těch, neboli selský rozum uplatnil. A takže mě říkal, nahnojí se pod brambory naplno a urodí se plno brambor. Po bramborách se zase je pšenice bez hnojení a ona naroste taky. A po ní se zase je oves, ten je nejméně náročný, naroste toho taky velké množství a pak přijdou zase ty brambory,
pod které se nahnojí. A ten selský rozum není nic jiného než vyvažování všech faktorů, včetně toho, jak říkám, když ho připomínám, že věděl, že na kterém poli se co urodí. Tam nemůžu nic jiného dávat, než brambory a oves. A tam nemůžu oves dát, protože kdybych tam dal oves, tak mě lesní zvěř ho spasil, nic bych tam nesklidil. A je to jako vychytralost? To není vychytralost. To je vyváženost pohledů, kde se zohlední úplně všechny faktory. A život není nic jiného než o vyváženosti. A božské stvoření se vyznačuje třemi hlavními prvky: pozitivita, harmonie a negativita. A to je všude ve všech dějích se tyto faktory najdou. A fanatik vytrhne jeden a ten dává. Druhý fanatik vytrhne něco jiného a všechny tři faktory musí být zastoupeny, protože to je právě odkoukáno z toho, ten sedlák musel odkoukávat z přírody, neboli přímo z dějů řízených stvořitelem, jak to vlastně běží. A z toho si vzít příklad. Děkujeme. Krásné Vánoce do všech koutů světa.